Vítám vás u tohoto videa, ve kterém vám ukážu, jak si ušít čelenku se zavazovací mašlí. Na ušití čelenky jsem použila jednobarevný a vzorovaný úplet, řezací kolečko, nůžky, podložku, nit, pravítko, špendlíky a střih. Nejprve jsem tedy začala s načrtnutím střihu. Ve středové části střihu mám uvedený obvod hlavy miminka a maminky. A na konečnou mašli a uzel jsem si přidala z každé strany 10 cm u miminka a 12 cm u maminky. Podle tohoto nákresu jsem si potom zhotovila střih, který jsem si překreslila a vyřízla z látky. A poté sešpendila obě části lícem k sobě. Ve videu mám střih kratší, ale střižený díl ve skutečnosti odpovídá nákresu. Po sešpendlení jsem si čelenku sešla na overlocku. Overlock jsem použila z důvodu úspory času, ale pokud byste se chtěli do šití pustit se mnou a overlock nemáte, postačí vám k tomu obyčejný šicí stroj, na kterém si nastavíte nějaký pružný steh. Uprostřed jedné strany jsem si nechala nesešité místo asi 5 cm, kudy jsem čelenku otočila na líc a místo zašila slepým stehem. Teď už stačí udělat jen 2 uzly a je hotovo. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, napište mi prosím do komentáře, dejte like nebo odběr mého kanálu a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte krásné dny.